Jedna věc mě ale zaujala. Vy používáte ho vytrvale, používáte ho ve všech rozhovorech, ten výraz přivandrovalci. Kdybych vám nabídl jiný výraz, kdybych vám třeba nabídl výraz ubozí lidé, ten byste nechtěl použít? Jací ubozí lidé, člověče, díval jste se někdy na Českou televizi? Když Česká televize chce dojmout občany, aby přispěli třeba na UNICEF, tak tam promítá takové hubenoučké děti, hubenoučké ručičky, nožičky, nafouklá bříška. A je Pane Sládku, zajímavé, já jsem že ten z výraz těch použil ubogých schválně. dětí Můžu? potom vyrostou takoví svalnaci, kteří pádlují přes Středozemní moře, tak mi řekněte, jak je to možné, jak si ubožáci, když to jsou výborně živení lidé, kteří tráví většinu času někde v posilovně. No, mě zaujal ten výraz a já jsem mu řekl schválně, já vám něco ocituju. Přitom nedáváme rozhodně vinu naprosté většině těch ubohých lidí, kteří jsou oběti a nevědomými vykonavateli globálních plánů. Každý ví, že přistěhovalectví je především důsledkem bídy panující v zemích třetího světa, způsobené jak ekonomickými zájmy mondialistů, tak ničemností jejich vlastních představitelů. Jestliže si uvědomíme tyto souvislosti, můžeme v rámci našich možností pomoci, ale zásadně u nich doma. Víte, co to je? Jistě, samozřejmě, když pomáhá, tak u nich doma, ať si to doma dají do pořádku. To je váš program z roku 2006, Dovedete si představit, když všichni mladí muži utečou, proč nezůstanou doma? Proč si to doma nedají dohromady? A proč tady místní, ti multikulturalisté, kteří jim fandí, tak proč jim tam nejdou pomoct? Říkají třeba paní Šabatová, místo toho, aby hájila tady cikány a přivandrovalce, tak co kdyby ombudsmanka šla tam k ním, vzala do ruky lopatu a pomohla jim tam s obnovou jejich zemí? Tak já řeknu jenom pro diváků, že pomoc, kterou třeba pošle OSN, tak skončí v rukou místních mafiánů, kteří na tom bohatnou. Takže jistě jsou tam mezi nimi nějací ubožáci, ale ať se jim pomáhá u nich doma. Tak já jsem toto citoval schválně, protože to byl, pane Sládku, to byl program vaší strany z roku 2006. A mě jenom zajímá, co se stalo od té doby, kdy jste mluvil o těch takzvaných ubohých lidech a když dnes říkáte, že tito lidé jsou jenom přivandrovalci. Nevytrhávejte ze souvislosti. Prostě já jsem poprvé mluvil, tehdy jsem jim říkal ještě přistěhovalci v roce 1991. Protože většina z těch současných přivandrovalců ještě dokonce nebyla ani naživu. Takže je to náš pohled. Nechceme nikoho odsuzovat globálně samozřejmě, ale teď to jsou přistěhovalci nebo přivandrovalci. To přivandrovalectví je teď organizováno, financováno, kde by sebrali to oblečení, luxusní iPhony a tak dále. A jak to, že se jich valí další a další vlny? Takže zcela jednoznačně proti přivandrovalcům.